Ahoj, já budu nejvíc clusteringu, zeptám se, kdo z vás asi trochu tuší, co to je. OK. Kdo z vás jste to někdy použili ve svém projektu? Dobrý. Já jsem z téhle metody poměrně nadšený. Je to nástroj, který si myslím, že by měl být ve vašem toolboxu a měl bys to znát už jenom proto, že pokud se vám vyskytne ten problém, pro který je tenhle ten algoritmus nejvhodnější, tak už budete vědět, že je dobrý ho použít. O co se jedná? Ten algoritmus nám dokáže nějakou množinu dat, které jsou reprezentovaný nějakým vektorem. V tomhle případě tím vektorem je souřadnice x, y. Tak nám se třídit do skupin tak, aby byly co nejblíž u sebe. Takže tady my jsme mu řekli, se třídí nám tyhle data do tří skupin a on nám ty žlutý data, že žlutý skupiny červený do červený a modrý do modrý. K čemu se to tak může hodit a jak vypadá vstup a výstup? Takže na vstupu my máme x d-dimenzionálních dat, takže máme třeba obrázek 640x480 pixelů, to je to m, 640x480, a ta dimenze jsou dvě dimenze a jsou to třeba souřadnice toho pixelu. A my mu musíme říct, kolik tam očekáváme těch skupin. Není to tak, že on by nám ty skupiny rozdělil na podle toho, kolik to tam je, tak udělá skupin, my to musíme dopředu vidět. Takže na nějaký typy problému, kde my nevíme, kolik těch skupin tam je, tak se to nehodí. A na výstupu nám řekne, ty klastry mají středy tady, v tom d-dimenzionálním prostoru a ty jednotlivé prvky té populace nám přiřadí do těch klastrů, takže my víme, do které skupiny patří. Hodně se to dá použít hodně na geografické data, anebo s tím můžeme dělat statistickou analýzu, a nebo s tím můžeme redukovat počet barev, což si ukážeme nám. Takže jak to třeba vypadá u těch geografických dat, o tom jsem mluvil, my prostě jenom nasypeme do toho algoritmu 2D souřadnice všech těch bodů, řekneme, kolik klastrů chceme a on nám to vypočítá. Můžeme, když máme ten rozměr ne 2, ale 3 toho vektoru, tak buď to řešíme body v prostoru, to znamená se skupinami, ať jsou ty body co nejblíž k sobě do těch skupin, ale my se i na pixely ve 2D obraze můžeme koukat jako na 3D vektory, protože každý ten pixel má barevní složky RGB. A my můžeme hledat vlastně... Víme, že v tom obraze má být třeba nějaký zelený míč na tmavém podkladu a my můžeme říct, OK, najdi nám ty pixely nám rozstřídí do dvou skupin a potom už se podíváme, který z těch klastr se víc podobá zelený a který víc tomu tmavému podkladu a přesně víme, kde je ten míč. Takže to je ten, pojďme se podívat na nějaký příklad. Tak řekněme, že máme takovýhle obrázek vstupní a my bychom potřebovali z toho přečíst to UK. Tím pádem nejdřív potřebujeme to UK nějak odfiltrovat. Takže takový základní naivní přístup, který k nás napadne, je thresholding. Takže my si řekneme, OK, to pozadí je tmavší, to UK je světlejší, takže my dáme nějaký threshold. Každý ten pixel má světelnost od 0 do 255, tak si řekneme, no tak vezmeme půlku mezi tmavostí tý modrý a světlostí tý světlý, to bude třeba nějaký 210 na té škále od 0 do 255 a uděláme všechno, co je nad, tak bude to, co nás zajímá, všechno, co bude pod, je pozadí. No jo, ale jak tam to dopadne? Nám to dopadne tak, že třeba když ten threshold uděláme pro tenhle obrázek, tak tady nám to bude fungovat dobře, udělá se nám tam UK, ale na tom světlejším bylo všechno světlejší, to pozadí. A my nemůžeme vidět, jak nám to zrovna ten člověk naskenuje. Když naopak ten threshold zvolíme mezi 220 a 255, tak sice nám to hezky vyselektuje ten přesvětlený obrázek, ale ten tmavý obrázek, no, tam prostě všechno zmizí, protože nic není světlý. No a když to uděláme s tím k-mincem, tak on nám prostě ví, že tyhle ty jsou podobně barevný, protože jsou ve stejné skupině a tyhle ty jsou taky podobně barevný a máme to tam problém solve.
Já jsem to třeba použil, když jsem dělal šachovou aplikaci, kde člověk si tahal šachovýma figurkama a s počítačem mu říkalo, jak táhnu ten počítač pro slepý lidi, protože oni nevidějí na monitor, tak si ty šachy hrát nemůžou. A já jsem potřeboval odlišit bílé figurky, černé figurky a zelený pole. Ty zelený jsem si tam nalepil, aby se mi to ještě líp detekovalo. Dlouho jsem zkoušel všechny možné přístupy, včetně neuronových sítí, jsem furt trénoval a ono to vždycky nějak fungovalo, ale potom jednou za půl hodiny, jednou za to se jeden snímek, prostě tady jeden se rozpoznal blbě, že třeba na tomhle, na téhle bílé figurce se trošku odrážela ta zelená neuronová síť se z toho zbláznila. Ale ty K-means klastry vidíte, že s tím problém nemají. Oni se, tady jsem řekl, K rovná se 3, potřebuju, mám tam 3 typy pixelů. Dá se to použít třeba i na redukci počtu barev, třeba na 256, to je vlastně ten samý problém. Rozděl mi ty pixely do skupin, těch počet klastrů je 256 nebo 255, no a vidíte, že tohle on řekl, tak tohle hodím do stejné skupiny, tuhle černou taky, tady jsou nějaký prostě odlesky. Ještě třeba, jak by se to dalo použít, třeba prakticky si představte, že máte nějaký sad a máte tam 1500 třeba stromů, které nejsou v nějakým pravidelným gridu. A vy byste tam chtěli postavit studny a nevíte kam. A tak, abyste z těch studen mohli ty stromy zavlažovat. A rozhodnete se, no tak dám tam 10 studní a teď začnete pravítkem přeměřovat, teda kam byste to tak asi dali, no tak když to nasypete do toho K-means klastru, tak on vám přesně ty stromy seřadí tak, aby minimalizoval, on neminimalizuje součet vzdáleností těch stromů od středu těch klastrů, ale on to dělá metodou nejmenších čtverců, což je jakoby trošku přesnější metoda. No a díky tomu by vlastně vám přesně akorát tam, kde budete mít středy těch klastrů, no tak tam postavíte ty studni, protože máte zajištěný, že ke všem stromům se ta dostane s minimálníma nákladem. No a já na to používám OpenCV, to je prostě knihovna pro práci v Computer Vision a v Javě je to trošku jako složitější nastavit, ale ne tak moc, takže si pojďme ukázat, jak se to udělá. Nemusíme dát závislost, tohle je třeba Gradle závislost, přímo na tom VRku a pak na Ubuntu nebo na Unixu musíme naloadovat nějakou tu knihovnu, to SOčko. Když tohle máme, takhle vypadá třeba kód, který nám věne obrázek v OpenCV, je to třída mat, tak nám naklástruje do labels, to jsou popisy, který pixel tam do kterého klastru patří, a do těch centers, to jsou ty klastry, to je tohleto. Takže tady vidíme, že ten algoritmus je iterační, to znamená, on nikdy nedosáhne ideálního řešení, ale postupně se k němu přiblížíme. Tímhle jsem mu řekl, udělej 100 iterací a potom skonči. Je teda dost rychlej naštěstí, takže s tím není problém. A většinou, když nasadím ten cluster, tam, kde předtím byly ty thresholdy, tak třeba jsme tam měli kód na produkci, který postupně zkoušel různý light thresholdy, než se dopracoval výsledku, tak daleko jednodušší je tam dát ten cluster a ve finále je to i rychlejší. No a nebo mu můžu říct terminál kritéria nějakou deltu, která řeknu, no tak dělej to do té doby, než jako mezi iteracema se nezměníš. To je o víc než třeba 1%. To je podobné, jako když se trénují ty neuronové sítě. No a takhle vypadá, když bych chtěl se podívat třeba, kde jsou centra těch klastrů. Takže já třeba můžu zjistit, když tomu algoritmu ty pixely předhodím v lab modelu. Lab model je lepší model pro práci v obraze než RGB, protože víc odpovídá tomu, jak my vnímáme barvy. Tak tady se můžu podívat, jak ten jednotlivý klastr, jakou má vlastně barvu v tom barevném modelu. Takže můžu třeba poznat, jestli to je spíš pozadí nebo spíš text a můžu si s tím dál hrát. A to je všechno. Děkuji vám za to.